Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobot, všechny fanoušky hry SnowRunner, řidiče, řidičky, hráče a hráčky u další epizody ze série SnowRunner na kanále Krobot. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře, jsem rád, že stále sledujete a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím. Ryc do brku, teď jsem špatně sakra otočil tím volantem. No a dneska nás čeká opravdu epizoda utrpení, protože budeme vozit samý dřevo. Jako máme tady zakázku v Kouři, na místo na nádraží máme odvést 6 kusů středních klát, jo. To je prostě jako... Toč a hlavně to tady nevysyp. To je prostě jako hruza. To z toho se ti dělá až špatně, když to čteš. Protože to prostě nedokážeš uvést nikdy víc jak 2 za ráz a to ještě musíš jet s modovaným autem, jo. Kdybych nejel s modovaným autem, tak vlastně uvezu jenom jedny... Počkej. Kdybych nejel s modovaným autem, tak uvezu jenom jedny střední klády za ráz. Tam prostě není možný uvést dvoje, tak já nechápu, jak si to vývojáři představovali, jako jestli tady prostě budeme, jestli by tady jako ten hráč jezdil s tím jedním autem 6x tam a zpátky. To prostě tomu nerozumím. No a samozřejmě potom následuje další dřevěná zakázka, kde máš dovést nějaký 2 střední klády několikrát, jo. Toto bych řekl, že mně přijde jiná věc zvláštní, jakože se má vozit dřevo, OK, hele, beru. To přijde mě to jako zajímavý herní prvek, ale ti vývojáři ho vůbec nevytěžili úplně do maxima. Cílem nebylo odvozit co největší množství klád, ale možná to mělo být spíš udělaný tak, že mělo být odvození klidně jednoho nebo dvou těch středních klád, ale dvě už mě taky nedá smysl. Ale měli jsme si to sami naložit. To měl být ten úkol. A ne v tom, jako jezdit tam a zpátky. Tady vlastně až na jedny úkoly, co byly na Wisconsinu, kde se vozily ty klády, tak tady nikdy nebyl úkol, že bychom si to měli naložit. Jo? Takže v tom mě to přijde, že to vlastně ti vývojáři trošku uchopili za špatný konec. To, že tady budeme 6x jezdit, nemyslím si, že je to úplně ono. Tak, to nevadí, to bylo takový jako trošku polemizování, pojďme teďka zpátky. Já to tady vezu 3 kusy naraz a úplně si nejsou jistý, že to zvládnu, ale hele, odvážnému štěstí přeje, takže já to vyzkouším. Jo, ty bláho, to je jako kruťárna. Když jsem viděl Kotnovo video, který takhle jel a řekl pojedu tak, jak jezdí pan Krobot, tak nevím, jestli úplně toto je můj styl vožení, ale děkuju. On to stejně asi neslyší, páč to je někde zalezlý teďka v garáži a montuje starý auta, jak ho znám. Viděl jsem, že i on začal hrát Car Mechanic Simulator, takže on je určitě někde zalezlej. Ale on má trošku větší praxi než já, no. Na rozdíl ode mě, on hraje ten Farming Simulator a tam si musíš kde jaký traktor muset umět opravit. Takže tam já mám obrovské... No aha, takže to už je vyřešený. To už mi spadlo. Here nice, teda toto je na prd, no. Takže nic, takže to povezeme takhle a hold pojedeme ještě jednou navíc. No, to je prostě, toto úplně není jako můj šálek kávy, ale nevadí. Tak, pojďme. Zaber, kamaráde. Že teďka už jich... Já tam mám připravený ještě vlastně toho... Jak on se jmenuje, čověče? Takára. No, potom až ho budu aktivovat, tak se na to podíváme. Ale každopádně modovaný auto, jo. Dneska jedeme se samýma modovanýma věcma, no. Tam potom později asi pojedeme aj nemodovaný, ale... No, takže Kotna určitě zalezne někde, montuje starý auta v Car Mechanic Simulatoru a uvidíme. Takže my dneska, ale chtěl bych udělat 2 zakázky. 3 určitě nezvládnu tady s těma dřevama, to je prostě absolutně nemyslitelný. Fakt budu rád, když odvozím tady toto a to jsem musel vytáhnout další ty, že jo, další přívěsy. No toto, kdo bude uklízet po mně tady, tak ten si dá, čověče. Ale já to určitě udělám tak, jako, že jednou udělám nějaký ten 1-2 mulťáčky a tam to prostě společně uklidíme, protože já nemní vůbec v mých silách to tady už jako uklidit. Já to udělám tak, že opravdu vydám seznam těch
modu, který mám, aby ten, kdo bude chtít, tak aby si nainstaloval. No a následně opravdu vyzkoušíme ten mulťák a uděláme takový malej úklid. Uvidíme, jak to půjde. Tak, hele, pojďme, tady to budeme za chvíli tam, tady je ta cisternička s tím mlíkem, nevím jestli, co je tady toto za odbočku, nebudu, jo, ne, tady je zkratka. To tady vidím, ale já jedu tudma. Tak, my jezdíme na nádraží, to znamená na to místo, kde, ale jsme si to ani neukázali, tak pojďme si to ukázat. Tady je pila a sem to vozíme na nádraží, jo, což je severovýchod mapy. Není to moc daleko, to je jako kousek, jo, to zas není zas tak hrozný, cesta je celkem v pohodě, takže ten problém z pozice youtubera spočívá v tom, že vlastně musíš mít strašně moc připraveného materiálu na to mluvení, protože tady jenom jezdíš, na té trase není až takový žádný problém, že by ses měl někde vykotit nebo něco, takže a já mám to přední kolo malinko jako vyfouklý, no. Protože tam je to prostě, tam je to připravený od těch vývojářů, jo. Já jsem tam totiž jel tady s tím, jak on se jmenuje, Uralem. Nachystal jsem si to tam, najel jsem tam na jeden špalek, na jeden dřevěný špalek a normálně jsem odboural nádrž, kolo a kus auta. Takže já jsem se potom vrátil do garáže a najel jsem tam znova a úplně o ten stejný špalek jsem se zarazil. A bochl jsem teda jenom to kolo, jo. Ale tam je prostě něco daný na té zemi a od těch vývojářů je tam předdefinovaný, že kdo na to najede, tak ten si urazí kus auta. Takže já jsem si ho tam urazil. Tak, hele, jsme na nádruhu. Nemyslím si, že tady je něco jiného. Stůj, tady máme vykládat. Počkej. Jo, tak tady až dozadu. Jsem to teďka trošku uspěchal. Co je tady vpravo? Počkej, co je? Jo, tam je ještě úkol. Pozor. Tak tam si ještě, ten si udělám ještě dneska. Tak, zpráva nákladu. A dvoje kláry máme odvezený. Bezvadný. No a ten druhý auták, s kterým to povezem, já jsem si na to vzpomněl ještě, než jsem se k němu dostal, tak je tady ten Mogilev modovaný auták. Moc pěkný mod, odkaz najdete u nás na Discordu, kdo tam ještě nejste, tak určitě se přidejte. No a já jedu trošku jinou trasu, samozřejmě, že s Uralem jsem si jel tady dolů, takhle jsem jel po silnici a tady s tím Mogáčem jedu tady takhle, zmizní. Tak tady takhle to budu křižovat takovou zadní cestou, takže uvidíme, co toto je, jo, tady vede vlak. Takže s tím Mogáčem pojedu trošku jinak, chci tady vyzkoušet i jinou trasu. Nevím, jestli bude lepší, těžko říct, každopádně ten Mogolev je dostatečně namodovaný a nabušený, takže ten tady nebude mít žádný problémy a z toho důvodu teda ani moc jako není vypovídací obrázek o tom, jestli ta cesta je lehká, jednoduchá, lepší nebo horší, no. Tak jeď, kamaráde, protože já jsem to poznal podle toho, jak jsem přijížděl k těm kládám nahoru. Jo, ten Mogilev to tam vyběhl ty brdě, já jsem nestačil ani točit volantem, kdežto ten Ural, ten se tam trošku zakýchával, ale těžko si, pozor, kamaráde, brzdí. Tak, tady koukám, je to zamrzlisko a hnedka tady první doprava, je to tady už někde? Tady doprava, no, zdá se, že to tady bude praskat. No, víc, stáhni se víc doprava. Tak. No, už to tady vidím, jak to tady mají připravený pro nás chytráky, co si to tady chceme zkrátit. Super. Ale to nečekali, že já tady pojedu tady s tím habánem. Tak, jeď, hochu. Neboj se, ničeho, nic, neboj se. Tož tu vezem doprava. Jo, dobrý čověče. Nevím, jestli je zkrátka lepší, ale určitě minimálně napínavější. Tak, a teďka to tady dívej se. Tady už se z toho nedostanu, protože... Tak, rychlá želva. V pohodě. No, jet tady ty brďo s nějakým obyčejným autáčkem, tak už tady házu ty brďo volantem. Tak, můžeme dát automat. Tak.
Tak pojďme, pojďme. Ano, a tam už je vidět ta cesta. Cesta z města, super. No, tak hele. Já ani nedokážu jako posoudit, jestli toto byla cesta kratší nebo ne. Tak zaber, kamaráde. Každopádně ještě jednou říkám, byla napínavější. No a já se musím hlavně vrátit znovu potom a ještě jednou pro ty klády, no. To prostě bude pech. To bude pech. A no, uvidíme. Nepchne to koňový, ten má větší hlavu. Zaber, ochu, tak to si děláš srandu, nebo co to je tady toto, já vůbec nestrpím. Tak, tady jsme zase u té mlíkárny, u té cisterny. U ní doprava a tady už je to kousek. Jaký to má klaxon? No, klasický, jak vlak. Los ten huláká jak... Lost má zvuk jak parník a některé auta jak vlak. Tak, tož věď. A co když tady dám háčko, pojedeš rychlejíc? O, těžko říct, asi moc ne. On je takový trošku... Nevím ani, jestli přimrzlý, to bych kecal. Já sjedu pro ty další klády, sjedu s tím Ogilevem. Jednoznačně. To bude jako jistější. Byl jsem si s ním prostě jako... Vybereš to, kamaráde. Byl jsem si s ním jistější. Pojď. Tady to jo, to je až vzadu vlastně. Aha. Dobře. Tak to ještě počkáme chvílu. S nějakýma dalšíma plánama. A já teda, než on ten Mogilev dojede pro ty další klády... Tak, já se pustím tady do toho, to by mě zajímalo, co toto je za zakázku, to nemám ještě ani snad aktivovaný. Já tady kousek jsem si všiml, jak jsem jel, tak já jsem si všiml, že tady mám Azova, to velký hovátko, takže s tím zkusím udělat tady tu zakázku. Tož se pojďme podívat, co to tam je za úkol, takže jako to by mě zajímalo, kam, je tam vidět, že tam je ten Maršál, takže tam se někde povede, bude odtahovat auto a teď je otázka kam, já si to tam už rovnou nadsouvám, protože se zigzem se tam asi budu dost těžko jako otáčet. Tak pojď, není tady ještě něco, myslím si, že ne. Jako pěkný díky, že jste mě to, ne, není tam nic. Ne, tak. Pojďme se na to mrknout, co to je. Hele, víš něco o opravách? Máme problém a vypadá to, že sami ho nevyřešíme. Můžeš nám pomoci? Wow, no nekecej, tak to je, není zrovna úplně to, co bych chtěl. Ježíš Maria, to asi nezvládnu opravit, čověče. No ale zvládnu. Tak to je dobrý, čověče, to jsem vůbec nečekal. to jsem fakt nečekal, tyjo, tak to je dobrý, 5150 peněz a máme zakázku hotovou, super, akorát, jo, ale co, nemohl, já jsem, jo, škoda, že nemůžu opravit toho Urala, co tady mám, tak to bylo hodně rychlý, protože tam bych potřeboval dát nový kolo. OK, hele, tak to bylo fakt jako teda, to byla hodně rychlá zakázka, nečekal jsem. No a to tyjo, trošku zrychleně, doufám, že ten Mogilev už bude na těch středních kládách. Tak, někde si to tady zaparkujem a šups, tak hotovo, vypnout motor a pojďme se podívat na toho Mogileva. Mně v tom Mogilovi hlavně dochází teda to palivo, já to pak budu muset dotankovat z toho Zigza, tak. Zigzu, těžko říct, tak. Tak, takhle, musím si tady totiž dobře stoupnout. Tak. A to jsou teda druhý střední klády, který potřebujeme odvést nahoru k tomu nádraží. Tak a teďka pojedu teda tady tou stranou, jak jsem jel s Uralem. A tam to bude trošku problematicky dole, páč to tam zavazí ten přívěs.
A ještě i s těma kládama, jo, já jsem to tam prostě nechal a prostě jsem odjel od místa činu, tady by viděl Honza Zeman, ten by mě dal, tyjo, i když on vlastně nebyl dopravák, že, Honza Zeman. On byl spíš přes ty rozkládačky a tak. Tak, pozor, pozor, kámo, tady fakt jako odpatrně, zodpovědně, toč, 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 ale hlavně toč, tak, dobrý. Je taková trošku klózačka, jak říkáme mi brňáci. Tak pomalu, pomalu, pomalu. A tady se musím vyhnout tady tomu, té havárce. Ještě tady dneska asi jednou pojedu, plánuju to. Takže uvidíme. Japa to, že se ti nechce. Dobrý. Hlavně se mě tam nezasekni někde o ten přívěsek. Dobrý, tak, hele, takže to máme. Toč, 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 toč. No, tak, vždycky točím, vždycky točit na tu stranu, kam to padá. Tak, nahoru. A tady už to zase bude úplná pohodička, tyjo. Jazz, lambádička, zaber, zaber, toč. Jak se tady budu otáčet, tak pak musím tady z toho zigze natankovat do Mogileva. Protože povezu další střední klády v rámci příští zakázky, co po tady tomto začneme, takže na to musím myslet. Toč, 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 kamaráde. Já ještě povezu jednou, dvoje středňáky. Tak, toč, toč. Tak, dobro. Nevím, jestli dvoje nebo kolikatery. Hele, jo, vím, že dvoje asi ještě budu vyvážet. Počkej, tak. Takže tady odevzdáme tady toto, to splníme v kouři. A já jsem to tak rychle odmačkal, že mě aji zmizelo poděkování. To nevadí. Tak, takže to máme jednu zakázku a to, co teďka budeme dál dělat, my děláme regionální správu Amuru, tak si dáme, ne, zásobovací linii. Hele, mám dovést do vesnice na nadměrný náklad a ten je, aha, a to je tady odsáto, jo. No, tak to bych mohl ještě dát dneska, čověče, to je jako docela jednoduchý, to bych mohl dát. Ale to, co my chceme udělat, tak je zásoby na zimu. Jo, a sice tady na pilu se má dovést jedny střední, čtyři dlouhý a dvoje krátký klády. Takže to my si ještě určitě, to si ještě dneska určitě uděláme. Takže já tady udělám tu věc, že jak jsem říkal, s tím Mogilevem sjedu dolů a naberu ty středňáky. A budu to pomaličku směřovat k té pile a mezi tím, než on tam dojede, tak my nazbíráme ty dlouhý klády, krátký klády a dál a dál a dál. Prostě klády a klády a klády, furt jen klády, ty brďo, to je tady prostě zakládovaný. Tak, jak jsem říkal, tady ještě dotankujeme a potom tady toho zigze už potom pustíme k vodě. Zásoby na zimu, jedny střední klády, čtyři dlouhý a dvoje krátký. Tady vezu jedny krátký a za sebou vezu vlastně přívěs na dlouhý klády. Takže hele, jdem do toho, než nám sem dojede ten Mogilev s těma středňákama, tak já tady s touto sestavou odvozím ty dlouhý klády, pak se s tímto vrátím ještě jednou pro ty krátký a už tady bude, stůj. Tak toto bylo hodně ostrý. A mezi tím už dojede samozřejmě ten Mogilev s těma středňákama a zakončíme to právě tady tímto. Ty bláho, to je prostě zakázka zase, tak jak jsem říkal. Ale nicméně, ono vození těch dlouhých klád není zas až taková jako fuška, páč, toto je kousek, jo. To je opravdu kousek. Tam se otočíme an, cva, jedna, dvě. Navíc já už mám jedny dlouháče naložený, takže to bude odsejpat, jo, já si myslím, že to půjde. Přesunul jsem čas, máme něco po 6. hodině, mezi 6. a 7. hodinou raní, schválně se mrknu. Ano, přesně, takže jsem to netypl, je 7. hodina raní. To jsem si myslel, že bude větší světlo. No a tady klasicky teda už to nebudu brát frajersky přes ty kamínky tam, ale normálně tady kolem podél trati. Tak, pěkně nám to odsejpá, pěkně nám to odsejpá, to jsem... Pozor, pařez. To jsem nečekal, že udělám v dnešní epizodě tři zakázky. No, jako počítal jsem s těma dvěma, jo, tady s těma dřevákama, ale že do toho ještě prásknu tu opravu toho auta, bim ho to teda bylo. No, tak jako výhodný, člověče, výhodný. Tak, pozor, páč, to tady budeme zatáčet doleva, ale jsou tam dva pařízky.
Tak. Zaber, zaber, kamaráde, jsi trošku nějaký ten hromotluk, ne? No na píle to teda spí, jo, jako na to, že je 7 hodina raní, tak jsem si myslel, že tady bude větší rachot. Tak, co teďka kudy tudy, jako mám to vzít na ostřáka rovně? Asi jo. Ne, tak to byla blbá, blbě zařazený. Teď se mě úplně motor zadrhl. Zaber, zaber, kámo, zaber. Doufám, že zde nejsou nějaké zasněžené pařezí, páč to by mě teda dostalo. A automat. Tak, takže pojďme, jo, je tady, je tady, je tady, tady, ty bláho, dívej se. Ještě, že já nejdu úplně přímo. Tak, tady naložíme ty dlouháče a hnedka budeme pokračovat dál. Tak, šups. Dlouhé klády na přívěs a jedem. No a jak jsem říkal, tady už mám jednoho Azova naloženého s dalšíma dlouhýma, takže to vezmem tak jako v závěsu. Já je nepovezu zaraz teda, protože zkoušel jsem to jednou, jsem si to tak nějak jako stopoval. A vlastně mě to nepřijde ani moc výhodný, člověče. Protože zpomalí se, ty auta se zpomalí, sice nejdeš dvakrát, jedeš jenom jednou. Ale podle mě ta spotřeba je prostě neadekvátní tomu, co jako to auto předvádí za výkon. Takže nakonec trošku jako upouštím tady od toho způsobu ježdění, že bych to jako táhl za sebou ty auta, no. Tak, pozor, pozor, tady jo. Tady hlavně bacha, jo. Už jsem tady párkrát jel a jednou se mě to málem tady vysypalo, tyjo, takže... Tady ta kláda přes cestu, no, to je takový... Jo, dobrý, tak... No, jo, takhle, teď o tom jsem mluvil, teď ten mě tam taky poskočil. Hnedka tady bych chtěl přejet na druhou stranu, nebudu to přejíždět a pojedu po té druhé už celou dobu. Tak, bacha, bacha, na Karla Vlacha, tady doleva. Ty krysy jsou obrovsky nebezpečný. Jo, však to znáte, jednou mě to tady lítalo, ty brďo, jak akrobati. Na přehlídce, tak počkej, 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 jo, jo, nejsou dvě varianty. No, já pojedu tady tou jistější. Uvidím, teďka jedu tímto, ale samozřejmě by se dalo jet i tady a tam, ale toč, toč, toč. Já si myslím, že toto je pevný let, jo, takže on nebude pode mnou propadávat. Tady se dá, no ale to je to, co o čem mluvím, jo, to jsou ty kryty, jo, to je prostě neskutečný. Tak. Co to tam bouchlo? Toč, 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 jeď hodně potom leďdu jenom, protože ty kryt, to je fakt zabijárna. Tak, tady doleva. Pomaličku, pomaličku, ať to tady neslajdujeme, tak. A tady jedem do toho baráku, takže to už je kosek. No, když na to teď tak koukám, no uvidím, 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 to dáme. Možná bude mít ten Azov problémy. Tady musím jet hodně při kraji. Vidíš, tady už to má tendenci se propadávat. A tady rovně. No, tak to je. Na čem jsme se zasekli? Na něčem jsem se zasekl. No, já nevím, za co bych se... Za toto se přitáhnu. Jako za... Na co já jsem tam sedl za šutr, mě není jasný. Tak, pozor, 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 pozor. Tady budu muset znova navijákovat. No, hele, tak toto není úplně tak jednoduchý, jak jsem si představoval. Jo, takhle. Ono je to tady jednoduchý, ale já nejedu úplně dobře. Jo, tak ten zadní přívěs se mě docela hodně jako naklonil. To jsem se lekl, že už se to vysypává.
No hele, takže co jsem měl blbě, měl jsem jít takhle, jako, protože mě zmátla tady ta cesta nahoru. OK, dobrý. Co tady máme? Jo, to je náklady, tak to jsem ani nevěděl, že tady jeden ještě stojí. OK. Přívěz, kam se podíváš u mě na té mapě? Tak, tady už můžeš jít na automat. Tak, půjdeme vykládat. Ne, takže vykládat budeme tady až do toho zadního pravého triggeru. Tak, to je ono. Máme tady další... Ty brďo, ty jsi takový nabouranej už? Ne. Takže další dlouhý klády a sice s Azovem tentokrát, takže uvidíme, jak mu to půjde nebo nepůjde. Pomalu, opatrně, pomaličku, fakt jako žádný dovádění, kamaráde. Tak, a já teďka s tímto Azovem asi pojedu opravdu tu vedlejší trasu. Tak, co tady? Pomalu. Tady mě naskočí trošku ten návěs. Nenaskočí, tak je to dobrý. Tady mě to naskočilo, já jsem viděl, že mě to někde naskočilo. Tak, tady jako nemám moc paliva teda, jo, to je pravda, 100 litrů. Ale mě tam čeká ten Ziggs, takže já s tím Ziggsem natankuju. No vidíš, to jo. Tak, doufám, že to zvládne Turima, tady je to taková trošku skákačka. Ale já si, jsem si říkal, že možná nakonec lepší cesta, jak po těch, po tom ledu. Uvidíme. Asi jo. Jsem myslel, že toto spadne ta sušinka. Jo, jako pokaždé už jsem si myslel, že mě to přepadává to auto. Jo, počkej, ale bacha, já vlastně mám v tom návěsu to palivo, takže to je jako no problém. Žádný stres, kámo. Jo, to můžu hnedka dotankovat, úplně na pohodu. A jedem dál. Tak toč, tady tento tady úplně není dobře jako danej, ta kláda, ten strom. Tak tady trošku zabrat, ale dobrý, pohoda, fajn, tady nám čeká právě ten Ziggs, já jsem nevěděl, jestli to nebudu, a počká tady ještě chvíli, nevím, jestli nám tady náhodou třeba ten Azov někde nezapadne, to by bylo takový jako nemilý. Tak, to budou třetí středáky, teda druhý, úplně mimo, druhý dlouháky. Tak, tady doleva a tam jedem na tu cestu. No, tady bacha, takže bacha. No, tam mě to trošku odhodilo, ale dívej se, v pohodě projetý. Super. Tak to jsem nečekal. No, tady jsou video kvality prostě toho řidiče, jo, ty namotaný kilometry, jak tady na Amuru, tak po Evropě, na Skandinávii, v Iberii, to se prostě tady všecko nastřádá, pak to využiješ, jo. A když bude nejhůř, tak vyskočím a seřídím si auto, opravím, už to taky umím. Už to taky dělám. Tak, tady to vyložíme. A pojedeme tentokrát teda pro ty druhý krátkáče. A jedný středňáky, což bude s tím Ziggsem. Někde tady si, jo počkej, tady hodně doleva, si odložím ten přívěs. No, mám tady od toho Mogileva navezený už ty střední klády, takže na Ziggse naložím ještě jedný krátkáče. Ježišmarja, nekecej, ty bláho, no tak to nebylo dobrý, tak počkej. Takhle, tady takhle. Tak, to je ono. Zaber. Jo, jsem si. Tak počkej. Jo, dobrý, tak pohodě, teď jsem se lekl, že
tady utopím ten přívěs. Tak, to, co potřebuji udělat, tak určitě dotankovat z toho přívěsu do Zigze, odpojit přívěs a jedeme pro krátkáče. Naložíme je, tady už nám stojí ty středáky a já si myslím, že než dojedeme na pilnici, tak i ten Azov tam bude s těma posledníma čtvrtýma dlouhýma krádama. Vyložíme to a bude to čeče. Pak je tady ještě jedna zakázka na dřeva, kde se má vozit, ty bláho, kam se to má vozit, můžeme se jako hnedka podívat, ještě je tady jedna, zásobovací linie to není, opravy, ano, opravy a tady se vozí semka do vesnice, dvakrát dlouhý, nevím jestli dlouhý se dají sehnat i někde jinde, střední, jo, takže odsud pak povezeme dlouhý, a tady jsou jenom střední, jo. Dlouhý, krátký, po dvou a jedný středňáky. Takže toto je ještě poslední vlastně tady zakázka na Černokamensku s těma kládama. Tu už samozřejmě dneska teda jezdit nebudu, jo, protože jako musím říct, že já když jsem to počítal, tak kdybych to měl brát na ty přepravní místa, na ty paletový, jakože toto vlastně jsou dvě místa, tak už jsem, jenom tady tato zakázka, až ji odvozím, počkej, já začnu počítat, až naložím. Tak toto je vlastně krát dva. Takže, ne dva, dlouhý klády jsou za čtyři. Takže 4x4 je 16, 18 a 4, 22 pozici, jenom tady tato zakázka. A tamta předtím byla 12, takže to je 34 paletových míst, nebo tady těch prostě pozic na tom autě jsme odvozili v té dnešní zakázce, jo, což je jako po čertech hodně, fakt že jo. Tak, dobrá, nezdržujme, jeďme, zaber tady, no, hele, to byste si taky měli tady vysušit do prkinka. Tak, aspoň, že jsem teda dobře začal snášet všechny ty přívěsy takhle. Malinko pod tu garáž. Tak, nacovejme si, připojíme to a jedem. Tak, hops, připojit, jedem. Přeřadit a paliva máme dost, takže to nic. A já si myslím, že toto už je stejně úplně prázdný. Nechci kecat, ale moc tam nebude. No a potom, když se budu vracet, tak tady toho Zigze vlastně využiju ještě na ty zakázku s těma krátkýma kládama. Tam já si budu muset naložit ty dlouháče a no. Já k tomu využiju jednak toho Zigze, jedna toho Azova a jednak tady toto, no. Hele, to už budu plánovat na tu příští epizodu a tam teda ještě taky odvozíme tady ty klády. Pak se musím podívat, a to se podíváme za kamerou, takzvaně jak říkáme my filmaři. Co mě tady vlastně ještě čeká na tom Černokamensku, abych případně se odsud mohl už jako stáhnout. Jsou tady zakázky ještě na severní záštitu, tam ještě čověče se budu muset vracet, úplně nejméně oblíbená mapa z celého Amuru. Nejlepší byl Černokamensk, moc pěkný byl i tam ten kosmodrom. Takže kdybych to měl dát od nejlepší po nejhorší, nejvíc oblíbené po nejméně oblíbenou, tak nejoblíbenější je Černokamensk, pak je kosmodrom, řeka Urska a jako poslední teda severní záštita, to byla pekelná mapa, čověče. Fakt, že tu bych nejvíc přirovnal k té Imandře. Nevím, jak to máte vy teda, samozřejmě můžete napsat, ale a už jsem to říkal, myslím, v minulé epizodě a zopakuju to, protože já se rád opakuju, ale musím říct, že úplně uvítám, že v té nové mapě na Donu už budou jenom dvě oblasti. Víš co, bude to takový, jakože si to víc užijem, jo? Já už tady musím říct, že trošku jako počítám, že ještě 25 jich mám odvozit, abych měl 100. Tak to by tak jako by určitě nemělo, jo, takže tam předpokládám, že nebude 100 zakázek na celých dvou mapách, ale bude jich tam třeba 40 nebo 50, jo, a to pak bude dobrý, že člověk jako si to spíš už jako užije, co si budeme vykládat, máme za sebou, ti, co mají všecko hotové, tak mají za sebou 500 zakázek tady na SnowRunneru, jo, já si myslím, že to se vývojářům v začátku, kdy chystali hru, ani nesnilo, že by
to bylo tak úspěšný a vydávali Season Pass 2. Nebo možná přeháním, i když ono asi s Spintire a ten Madrany asi taky byli dostatečně úspěšní, takže oni to možná malinko čekali, ale ne až tak. Nečekali, že každý tady, hej nebo počkej, jako třeba já, to začne hrát a ještě na to jako vydávat videa, jo. Takže to nevadí, pojďme, máme to kousek, hele. Jeď, ty zásobo. Tady už jenom si jdem dolů a jsme tam. Přesně jak jsem očekával, dlouhý klády už jsou tady připravený. To znamená, Azov už to jsem natahal. Ryc do brku, teď jsem si myslel, že už mě to hodí do toho potoka, do toho rybníka. Takže začneme vykládat. Tak, napřed vyložíme teda toho Zigze. A já potřebuju hlavně odsuť odvést tady toto. To bude docela problém, čeče. No, uvidím. To nechám na příště za kamerou, to potom promyslím. Tak, naším cílem je dneska dokončit tady tuto zakázku, což už se kvapem blíží. Tak, to pozor, kamaráde. Pozor. Tak, šups, hops. Tak, a to, co mě chybí, tak jsou právě už jenom ty jedny dlouhý klády, které jsou na tom Azovovi. Tak, počkej, já musím tady udělat samozřejmě prostor, trošku odklidit plochu. Tady se jako dost blbě otáčí, musím říct, jo. I když s tím Azovem já musím říct, že jsem to zvládal docela dobře, asi problém větší mám tady otočit se s tím Zigzem. Pojď, kámo, takže to je poslední to, co nám tady chybí a zásoby na zimu tady v pilnici budou připraveny. A to díky nám, super, tak zaber, ale tak nebudeš tady dělat za gorky ty brdě posledních 100 metrů a tady se to doprava asi, no možná to tam nějací frajeři jezdí, já ne teda. Tak. Ještě kousíček. Šup. A je to. Tak, ještě to musím vyložit. Tak, šups. Zásoby na zimu. Teď by měly zásoby vydržet dlouho. A do další zimy revidujeme zásobovací normy. 17850 peněz a 2080 zkušeností. Tak, hele, takže máme další úkol tady na Černokamensku. Zaber, kámo, tady ten... Tady je to zablátěný. Takže díky vám všem za sledování, díky za lajky, za pozornost, no a budu se těšit příště. Já se podívám, jak jsem říkal, co tady ještě je, jsou tady ještě jedny dřeva, tak uvidím, jestli to budu točit, nebo jestli to prostě nechám za kameru. Každopádně kouknu na to, co nás čeká ještě na Černokamensku, no a příští epizodě se pustíme zase do nějaké té práce. Takže ještě jednou díky, mějte se fajn a zatím čau.